Takže čaute lidi, já vás vítám u nového videa a dneska tady budeme hrát rankedy tady s kámošem a se Saxou. Čau. A tady s Matem. Čau. Čau, jdeme na to. Takže baneme... Kámo, kdo to udělal? Nevím. Kdo to z vás udělal, kluci? Já jsem to To nebyl. musel být někdo z vás. RPG. Kámo. Okay. Co to banujete? Proč jste banli sniperku? Nevím. Oni banli mi. Co to Beru. je? No dobře. Komu to si tu mám brát? Věci. OK. Tu jsou, u mě. Jo, tady. Hezky? Jo. Tady. Už mi to nepřebylo. Dead? Hezky. To je dobře. Nevíte, kde je? Na co? Na střeše? Je mrtvý. Hezky. Zatím vyhráváme. Jo. Neumíš hrát sniperku s tvým autoshootem? Tady je jeden. Tady. Dead? Hezky. Musíme vyhrát. Tady je. Hezky. Tady. OK. Ne, on má slingshot. Má no. Jdu za ním. To není hra na schovávanou, kámo. Že? On hraje na to. Kámo. Nice. Máme to. Hoši, ale mohli byste někdy zahrát schovku v Rivals? Že jo? Schovku? No klidně jo, klidně. Klidně na příští video, jo. Tak. Chudáci. Že jo? No, vy to máte dobré, vy máte, Maty má silver, Saxa má unranked, takže tady máme špatné hráče. Mhm. Ty máš co? Já mám gold už. Ty máš gold? Jo. Já mám z ranky upřímně dobře. No, já taky ne. Ale jako bude to větší, mě to úplně odpalilo. Bude to větší challenge. Yes. Okay. Poslední. Kam šel? Nevím. Kámo, on hraje na schovku prostě. Yes, máme to. Vyhrajeme i tuhle. Jo, vyhrajeme všechny, to je jasný. Že jo. Jo. Sakra. Kámo. Hej, jak prohrajou, tak je vyelkujem. OK. Prosím, nějaká normální hra. Onyx. Ne. Sakra. No. Dogs. Jestli Jako doky bannete to- sniperku, tak já bannu vás z tohohle světa. Tak, Kámo. ok. On není mrtvý. Super, to je jediná věc, kterou hraju k tomuhle loadoutu.
Kam já mám dobrý Warhorn. Proč to nefungovalo? To dáte. Jsem úplně levej. Dobré. Tady je. No. Ne, Sálo. No nic. ale to shooter. Jak máme všichni 3 snajperku. Já mám Warhorn. To je hustý Warhorn. Nevím. To je můj oblíbený Warhorn. Kam to dělá? Hezky. No, sakra. Pojď to dáš. Prosím, Saxo, prosím. Pozor, má katanu. Okay. Vidím. Kolik máš skinů? Já? No, Než. hezky. Dobře ty. No jasně, ještě to oslav. Warhorn. Jo. Tom co to dělá ten bod? Kam? Já jsem mrtvej. Jeden je mrtvý. Hej, Maty, nestůj na místě. 2 proti 1, jo? Jen tak. Tak 1 proti 1. Kuku. Kde pak seš? Yes. No nic, ty píňa. No nic. Špína. Co to je za lidi tady? Nevím. Nice. No tak ty. Aha, Saxo je mrtvej. Hezky, máte. On mi dal, jeden má karambit. Aha. Jde po žebříku nějakém. Za tebou. Na to ne. U Kuby. Kamošek už neměl... Sakra. Maty, ty máš autošut, že? Mhm. Ale nemám 0 IQ. No. No. Nemyslím si. Prosím, napínavá muzika. Nahituj ho. Tak nic. Elko? Tak on bude emotovat, jo? Tak to Tak ne. on bude emotovat. To jo, teda. Teď úplně zničíme, kámo. Kam oni neříkají, že mají všichni 3 katanu. Maj. Jeden je mrtvý. Hezky. A druhý mi jde záda. Hezky.
Kámo, on mi to odrazil. My úplně drtíme. Já mám málo. Saxo, co to děláš? Nehaš. Je dole. Jo, Co tam dělá nevím. ten typek s lightsaberem? Yes. Aha. Hezky. Hippie. Mám nožiček. Jeden dostal hodně. Dead? Kámo, Flargana. Nejhorší zabumasek. On má kšišníka tam. On má AK-47. Sakra. No nic. Ah. No tak nic, no. Co to je za kida? Že jo, úplně flexík. No. Musíme rozdrtit. Že jo, musíme je rozdrtit, aby jsme se jim vysmáli úplně, kámo. Dead? Sigma? To moc ne. Že jo. U mě. Pozor, tam. On je tam pod tou. Hezky maty. Ne, počkej. Kámo, on mi to odrazil. Pozor, používá katanu, jo? Jen tak. Mhm. Hezky, Hezky. On je málo, no. hezky. Tak, poslední. Kámo. Fuh. Zapomněl dát Počkejte, já var. tady dám past pro blbečky. No, vidíte? A máme chyceného blbečka. Tom, už seš dead? Jo, on mi taky udělal past pro blbečka. Kamo. Kubo, já ti věřím ti z celého srdce. O, Pojď, Kuba. Hezky. Jeden jde, teď ještě dva. no, kdybych měl náboje, že? Ještě máš do handguny. No. Tak on po mě tak hodil to- flarganu. Hodil, no. GG, Jak to kluci. trošku. Měl jsem vás rád. Že jo, takové je to prostě. Prej. Kam, Kuba to ještě dá normálně. Yes! A co jako? Tak tím se pořádně vysmějem. Že jo, kam. Ty s ním teprve naklepal. Naklepal řízky pořádně. Řízek. Tak teď se mi klepe celý člověk.